Moravská metropole Brno patřila na konci června zemědělcům. Sjeli se sem nejen z celé České republiky, ale i z okolních zemí na Národní výstavu hospodářských zvířat a zemědělské techniky. Na výstavě se velmi úspěšně představila i společnost Farmet AS, která zde prezentovala své špičkové produkty. Vrcholem výstavy se stalo předávání zlaté medaile, které se zúčastnila celá řada významných hostů a odborníků. Dvě prestižní zlaté medaile získala společnost Farmet AS za extruder FE 100 Clever. Tento extruder je určen pro střední a malé farmáře. Jedná se o nízkoenergetické zařízení, které přináší maximální zhodnocení krmiva. Zisk prestižních zlatých medailí potvrdil úspěšnou prezentaci společnosti Farmet AS na Národní výstavě hospodářských zvířat a zemědělské techniky.